To máme koupit. Brynza, pračka, krtek, Paddington, parník a vejfuk. Takže máme koupit. Vejfuk. Tak jdem pro tu brynzu. Já bych to vzal jeden kebab s brynzou. 35 korun. 35. 35. 30 tam je. 32. No jo, ráno 32. 32. My chceme 30. 31. OK. Dobré, Kamarádi. Ahoj. Pračka. Tady. Pani, podívejte, co se ukradlo. To je nová pračka, podívejte. Pěkná. A 2 deky výsů, pro děcka dobrý. Jo, je fakt pěkná. A jaký má výkon? Výkon jako kůň. A kolik koní? Celý stádo. A za kolik? Za kolik? Jak kolik? Pračka. Za kolik? Ale ne, za kolik ti to nedám. Jdeme prý. Krtek. Jdeme pro krtka. A tady zverimek. Dobrý den, my jsme krtka. Čau! Potřebuješ? Krtka. Jednoho tady mám, ale je trošku odbarvený. To nevadí. Nás nevadí. Ne. Musíte chtít jen tohodle. Za kolik? Za 150. Bude mít mladý za chvíli. Mám bavíc jídla, dobrý. No a ty prachy. Já nemám kapsy. Děkuju. Badminton. Já nevím, máma se. Dobrý den, já bych autorizovaný prodejce Sport Vicvera. Celou sádu na backbing ball a ještě skůr k tomu za 14,50. 14,50. Já mám malý děti, oni potřebují taky jíst. Prosím pane, 14,50. Jedno tak 15. 15. Jsou fungují nový. Z Číny. Co k tomu ještě dostaneme? Dostaneš tomu pivo. Tak to berem. Zaplať. Tady pivo, pane, děkuju. Služebníček, pánové, služebníček. Parník. To asi do vody, aby si měla s čím hrát, ne? No dovol, ty si tam hraješ s vojáčkama. Dobrý den, já jsem starý morský vlk. Já jsem nějaký parník. Perník? Párník? A jeden nebo 2 párník? 2 klidně. 2? Tak 120. Tak drahý. Ano, pane. To jeden párník? Za 2, 120, A dohromady. to bere. Vyplatíš, z brusu nový, papíru. Zaplať. Děkuju moc. Tak, a už nám zbývá jenom vejfuk. No, vejfuk. A, dobré, my někde mechanik, automechanika. dá někdo automechanika. Já jsem tady automechanik. Dobré, co potřebujete? Nějaký vejfuk. A jako jaký? Plastový, dřevěný, na auto, na kolo. Železné. Jako na auto. No auto asi. Asi jo, tady není na co. No, tak. A, jakou barvu potřebujete? Žlutou. Žlutou. Tak to mám tady jeden pěkný za 400. 400, to bere. Tak bere. Jo? 400. Na stole. Pane.
video.